obranná linie, která měla chránit Německo před útokem ze západu. Tato obranná linie byla Britům známá jako Hindenburg Line. Po vylodění spojenců se zde odehrávaly zuřivé boje. V téže době ale Britové a Francouzi vyvíjeli novou zbraň. Takovou, která by snadno prolomila německou obranou linii. Západní vál ve čtvrtek v 18.20 na CS History.